Expedice Neuron Himalaj proti rakovině. To je projekt, který bych vám chtěl představit. Himalaj je pohoří v Asii, které je známé především tím, že sem směřuje spousta horolezců kvůli nejvyšší hoře světa Mount Everest. Tato oblast je však také známá bujnou vegetací, je zde spousta bylin a keřů, které se využívají v tradiční ajurvédské medicíně. Tyto rostliny mají různé pozitivní účinky na lidské zdraví, jako jsou protizánětlivé, antioxidační a protirakovinné účinky. A právě tyto bychom chtěli v našem projektu studovat. A jak vznikl tento nápad? Vznikl jednoduše, a to na konferenci na Assam University v Indii, kde jsem se v roce 2017 potkal s kolegou doktorem Gyavali, který zde přednášel o bylinách právě z Himalájí a studoval a povídal vlastně poté následně na té konferenci o pozitivních účincích himalajských bylin na lidské zdraví. Já jsem na uvedené konferenci měl přednášku o apoptóze, tedy programované buněčné smrti, která je klíčovým procesem při rakovině, respektive můžeme zaměřit své úsilí na studium tohoto procesu a předcházení vzniku rakoviny. Po diskuzi s doktorem Gyavali jsme naznali, že bychom mohli spojit svoje výzkumné síly. Pan doktor Gyavali mě pozval na expedici do Nepálu, kterou běžně dělá se studenty, to znamená, že se pohybuje s nimi po horách, kde sbírají byliny a keře a následně z těchto rostlin izolují účinné látky, které využívají pro přípravu medikamentů, které mají pozitivní účinky na lidské zdraví. A kdo vlastně jsme, kdo tvoří náš tým? Jmenuji se Petr Sláma a jsem akademickým pracovníkem na Ústavu morfologie, fyziologie a genetiky zvířat Mendelovy univerzity v Brně. Od doktorského studia se věnuji apoptóze, tedy programované buněčné smrti, na kterou by byl zaměřen také náš projekt. V posledních letech jsem se podílel na přípravě publikací v uvedených tématech a jedna z posledních publikací je zaměřená na himalajskou bylinu Bergenia ligulata a její pozitivní účinky na lidské zdraví. Druhým členem našeho týmu je docent Aleš Pavlík, který je vedoucím Ústavu morfologie, fyziologie a genetiky zvířat naší univerzity. Pan docent se zaměřuje v posledních letech na výzkum fytonutrientů či fytochemikálií a jejich vlivu na osteoblasty a osteoklasty. Posledním členem našeho týmu je pan doktor Andrej Bátik. Pan doktor Bátik se zaměřuje na výzkum týkající se hojení ran a dále na výzkum vlivu ostropestře mariánského na výkonnost a zdraví dostihových koní. A jaký by měl být program naší expedice? Nejprve bychom zavítali na univerzitu v Katmandu do výzkumného týmu doktora Gyavaliho, kde bychom zhruba týden připravovali vlastní expedici. Následně bychom se 2 týdny pohybovali v oblasti Kiska, kde bychom sbírali byliny a keře, které bychom následně zpracovávali v laboratoři. Takto zpracované byliny bychom převezli na naši univerzitu, kde bychom studovali účinky na různé buňky imunitního systému. Nicméně k moudrosti místních obyvatel přistupujeme s velkou pokorou, protože tito lidé již po dlouhá staletí znají účinky himalajských bylin na lidské zdraví. Je to pro nás tedy obrovská výzva navázat na jejich moudrost a dovést to do zdárného konce, tedy k léčbě rakoviny. Děkuji vám za pozornost a děkuji také za příležitost získat finanční prostředky na uvedenou expedici.